Že byste nevěděli, Caesar je teďka nový v Clash of the Stars, je to člověk, který v minulosti normálně streamoval tím stylem, že šel třeba na bedu. A nechal svůj Twitch chat nejenom hodnotit ty ženy na tom bedu, ale jednak tam měl úplně kreténský poznámky, že třeba těm ženám říkal poznámky typu, no ty ses moc nepovedla, ne, anebo no holčičko, ty jsi tady radši neměla chodit. A tady to je různý, je strašně všeobecně hrozně cringe, hrozná a hrozný dement, je to jenom 2 roky zpátky. Ok, jdeme na tom, co nám tam řekne stej zajímavého. Pomalu ale jistě se blížíme k 500 000 odběratelům. A jako poděkování za toto neskutečné číslo jsem si pro vás připravil nový merch plus nějakou tu limitku. Takže hoď odběr a zvoneček, ať to můžeme co nejdřív dropnout. Ještě než se úplně ponoříme do tohoto videa, tak bych se vám chtěl omluvit za to, že některé části, některé věty, které prostě Caesar řekne, jsou cenzurovaný nebo jsou reverznutý, je to kvůli tomu, že prostě YouTube je prostě. YouTube. Projevy nenávisti, jo. Nedokážou rozpoznat to, když někdo upozorňuje na nějaký problém, jo. YouTube je prostě založený teďka tak, že řešíš kontroverzní téma, je jedno, jestli mluvíš o tom. To dropnou M-bombu, jakože Caesar by řekl. Čá, to si musím nasadit moje reakční brýle, čere. Je čas se k tomuto vyjádřit. Je čas nereagovat na novou sezónu Lighthouse. Jak se tomu vyvarovat, nebo jestli seš pro tu kontroverzi. Čech, moment, si se nasadím tyhle brýle, tak mám hnedka dalších 30 IQ bodů. Reálně ze mě pomalu jiný člověk. Že to podporuješ dál, prostě ne. Když ty brýle neměl křivý, to by bylo fajn. Mě ani tolik by netrápilo, že bych tohle z toho videa tolik neviděl, ale zase žlutý dolar rovná se menší dosahy toho videa, co si myslím, že je škoda. Je celkem smutný, jak jako YouTube funguje, je to zvláštní, že prostě. Já si ale nevím, já si myslím, že stejně u tohohle videa možná pořád na tom, že se to nedostane k tolika lidem. Z toho důvodu, že nevědí, kde. Caesar. Takže uvíz to v tom, že tady tenhle účastník Clash of the Stars, jeho vtipná videa nebo něco takového by možná jako oslovil trochu víc lidí. Já věřím jako tomu, že Caesar na tom videu zelenou Caesar, má. Že prostě, toho zná jenom lidi jako pomalu jako stvičeno. Když člověk chce na tohle to upozornit, prostě na to udělá. Je zajímalo, že toho jako Caesarův, že zatím byl na té konference, kde se tam jeho YouTube nějak ovlivnilo. Caesar má za poslední měsíc minus 65 000 zhlédnutí. Víte, co to znamená? Že se mazali videa. No jistě, no jistě. Reakci, tak kámo, jdi do haj... Já nevím, jako bojím se toho, kam se tahle platforma vole, že ne, to nedává absolutně smysl tady. Takže pokusím se udělat všechno pro to, aby jsem na tomhle tom videu dostal zelený dolar, aby se to mohlo dostat k co nejvíce lidem. Ještě jednou se moc omlouvám. Ty vole. Které prostě by mohly normálně projít, jsou to věci, které prostě YouTube nemusí takhle hrotit, ale hej, bou. Že, mám ty brýle rovně teď? Bohužel, tak si užijte video. Ne, vy nejste rovně. Je zpátky! Jakž tak drží, ale dobrý, žije, je zpátky! Potlesk pro no nevytisnul znovu, který se vrátil po silném utrpění na zdraví. Dražbu svýho NFTčka. Dámy a pánové, chtěl bych se dnes podívat na jednoho tvůrce, který dneska si rozbalíme tak další Apple hadřož. Je v Clash of the Stars 3, myslím, že to je trojka. Show me, trojka, asi jo. Je to tvůrce známý jako Caesar. O tomhle tom člověku, jako o spoustě dalších lidí, co jsou v Clash of the Stars, jsem neslyšel. A společně s Doktomem jsme se tak nějak jako koukali na tenhle ten kanál a já bohužel jo. Já jsem neslyšel. Zajímá. Lepší bylo, když reálně Caesar prostě přišel ke Kláře na stream. Prostě začal jí tam psát, jak moc jako jí klidně naučí Fortnite a jako, že jako jestli s ním nechce jít hrát a takový věc. Já jsem si jako říkal už, to je jako nová meta prostě chodí po Twitchi a psát jako random burkám, jestli to bylo jako dohrá Fortnite, to jako ty vole. Fakt jako zajímavý video. To je jako fakt smyslu, meta, je ale. Týpek se k těmhle s těm svým videím, který já teďka pustím a na který se teďka podíváme, vyjádřil tak, že řekl, že ho to mrzí, bych bral. Že dělal a že prostě má v plánu se posunout dál, což je super, že tohle to jako řekl, protože jako hej, zase nebudeme tady říkat, že někdo někdy neudělal nějakou pinu, jo? Já jsem udělal někdy pinu, ty si udělal někdy pinu. A co je hele, já nevím, je možný, že Caesar si prostě řekl, hele, já budu jiný člověk, hele, já budu lepší člověk. Ale na mě, když se dívám na jeho novější video, to prostě tak nepůsobí. Mně přijde jako, že ta persona, ten act a to všechno je tam furt jako stejný. Psahově je možný, že hele, ty videa už nejsou tak urážlivý, jako bývaly, ale jako zatím nepůsobí, že tam byla nějaká gigantická změna. Ale možná chce začít tím, že smazal nějaký ty videa.
Nicméně to určitě jako nemění nic na tom, co udělal jako v minulosti, no. Nejdůležitější je z těch věcí se poučit a jít dál, kámo. A to je real, kámo, a bejt real je vzácný. Tenhle ten typek má zajímavou jednu takovou sérii videí, a to jsou videa z Omegle. Ještě měsíc zpátky udělal video, který se teda jmenuje Naposledy na Omegle. Jako nemuselo by to být nutně naposledy, stačilo by jenom, kdyby ty videa z Omegle nedělal a nekomentoval tak, jak je doteď dělal. Jdeme si to pustit. Nazdar. Strašně těch jest. Tohle bude bolet. Bože. Už jenom jak mluví. Oh, strašně tě chce. Ha, skipnout. Ha. To, aspoň mě to působí tak hrozně uměle, ten jeho humor. Tak jakože... No, je to takový tak strašně málo autentický. A jakože to prostě vidíš tu snahu hrát toho frajera, to prostě... Dělám to prostě proto... Já umírám zevnitř. Já nevěřím tomu, že tohleto ten týpek dělal seriózně, že by si reálně řekl, kámo, to je vtipný, to je úžasný do prdele, já jsem tak goofy člověk. Myslím si, že... No jako ne, a pak se na druhou stranu podíváš, jako šel do Clash of the Stars, takže jako možný je všechno. To nebral seriózně, jo, to, že řekl skipnout, jako... Přijde mi prostě zvláštní, že tam je malá holka, kterou prostě, vole, ten člověk nezná a ty jen tak random začneš prostě do toho člověka jet. Každopádně budou tady ještě zajímavější věci než tenhle ten takovej dětský troll. Ale to je, já vím, kdo to je, brácho. To je, jak se jmenuje? Caesar. Caesar, zdar, mistře. Čeko, čau, brácho. Jak se máte, je moču pudové, ty vole. Cože tam máš? Chybí ti prst nebo co? Já zabiju tě. Aby ti nechyběli zbytek, jo, chlape, uklidně se tam vzadu, jo, basta. Rozuměl jsi mi tam vzadu, doufám. Co se děje, já to nerozumím. To není funny. Hele, já chápu, že humor je subjektivní, ale... Jako ono si řekne, že ale to není funny, jako dobrý. Pak se podíváš pod jeho komentáře a to video má klidně třeba 200 lajků a prostě komenty, kde mu prostě borci píšou. Ty vole, nejlepší video. Já jsem se zechcal smíchy. Rozumím, prostě. To je jako vtipný. Lulnul jsem. Jako vtipný, jako... Jako lulnul jsem, hele, prostě, je to tak? Já nevím, o to ferocity type shit. Cože? Co to je, nějaký rybičky na Omegle, hoši? Ale... Jako ani moc ne, no. Něco mrtvé bylo. Co to je? To je přesně ono! To je ono! To je to, o čem já tady chci mluvit. To je to, co mám ukázat. Webka, jo, sorry, já jsem to neposunul. To je v prdeli, bože. Má to být vtipný? Mám se tomu smát? Mám se smát tomu, jak on je jakože edgy? Já fakt si nejsem jistý, ty vole, teď fakt přemýšlím nad tím, jestli ten týpek si reálně myslí, jestli se... Radši vypni webku, za chvíli vypnu sebe. Bože, víte co, než se podíváme dál, tak já přečtu rovnou, co on k tomuhle tomu napsal, jo, když on šel do Clash of the Stars. Na svůj Instagram přidal fotku z Clash of the Stars, jo, a prostě napsal k tomu, je to tady nová zkušenost a motivace, jednou už jsem se dokázal proslavit stejně jako každý a to různým způsobem. Asi nerozumím týhletý jako věc. No já jsem myslel, že prostě jako nějakým trochu jiným neobvyklým způsobem. Já tím, že jsem chtěl dělat něco jiného než ostatní a bejt sám sebou, bohužel jsem to špatně podal lidem. Bejt sám sebou? Tak to nevím, jestli tomu pomáhá úplně. Tady na těhle si v Omegle a dělal... Jako Mori, v momentu jako urážíš ve videu ženy. Vyloženě urážíš a obhájíš to později tak, že řekneš, hele, sorry, já jsem se prostě snažil být sám sebou. Jako úplně si nepomáháš. Jako, lidi, jsou tady nějaký rybičky, je tady něco, co se, něco prostě ohnutelného, nebudu říkat to slovo, co říkal on. Za cenu toho, že budu pro lidi za frajírka, pro jiné za ubojeho blbce, čehož zpětně lituji, ale bohužel už se to nedá vrátit, každopádně svý chyb lituji. Ale nebyl bych tam, kde jsem teď. Teď tady stojím s tím, že mám novou šanci něco dokázat a to s tím, že tenhle zápas vyhraju a začnu tvořit nový obsah. Děkuji Clash of the Stars a tak dále. Asi dobrý, jenom mě trošku... Já si myslím, já nevím, já si stojím za tím, že Caesar prostě v tomhle druhou šanci prostě dostat neměl. Jo, já nevím, no, je to takový... Nevím. Ale hele, třeba je tady někdo v chatu, kdo má prostě nějaký protinázor. Řekneme, hele, on si tu druhou šanci fakt zaslouží a fakt se změnil. Ale je to možný. Zarazilo to, že týpek tady řekl, já tím, že jsem chtěl dělat něco. S kým bude fightit? Já myslím, že s nějakým jeho modem z Twitche ne, bude reálně fightit. Nebo něco takovýho. Jiného než ostatní a bejt sám sebou. Tím mě trošku zarazil, jo? Protože jestli... To je prostě jako já, kdybych vyloženě prostě vzal teďka do klece Bobryho, že hele, ty... Zasraná, jdu ti rozbít držku a vzal bych ho prostě do klece. Jsi byl sám sebou v tomhle stěch. Nevím, no, jako je to docela komická situace. Tak, jako, jo, nebo aspoň doufám, že to takhle myslel. Že byl sám sebou, jako co se týče
toho humoru, jo? Že prostě nebyl sám sebou, jakože kámo, je tady nějaká... Doufám, že to myslel tak, že byl sám sebou, co se týče toho humoru jeho. Že má prostě jenom zvláštní smysl pro humor. Takže já mu jedině přeju hodně štěstí do budoucna a jsem zvědavý, kam svoji tvorbu posune dál. Já jsem chtěl teda tenhle ten jeho příspěvek na Instagramu ukázat až na konci tohoto videa, ale říkal jsem si, že by to nebylo... Nedovoluj si na slabší. Proč jsi snadně jako usuzuje, že Bobry je slabší jak já? To docela křivdíš Bobrymu, jestli se ptáš mě. Takže to tady říkám radši na začátku. Ne. Čeme 14, to na hovno. 14 to jde, pokud to nepráskne, víš co? Ty... Oh, kámo, to je prostě, kámo, to je dospělej člověk tohle. Kámo, reálně, to je dospělej člověk. Vlastně, nazdar mistře, čau. Ty jsi Caesar, fakt. No. Náhodný NPC Omegle spawn. Ale kde mám kolo, frére, kde mám kolo, vole? Kámo, je to byla funny část díky tomuhle týpkovi. Imagine, že potkáš svýho fanouška prostě na Omegle a ty na něj začneš. Kámo, kde mám kolo? Navrátil, okamžitě navrátil. Čerská pezda, on říká jako moje příjmení, to je funny. Bože, ty jsi fakt Caesar. Jak ten týpek by se chce se jenom bavit, bože. Kámo, jak je úplně mimo. Se nechce bavit o tom, vole, že je to hrozně trapný vtip, já nevím. Nejsem, já jsem datel, vole, Marek, vole, dobře. Jeho vtipy se zasekly prostě v roce 2015. Mám si zjít roušku, ten po co? Ty vole, ty jsi legenda. Vole, díky moc za názor, brother. Nemáš co se to děje? Počkej. Proč to je prostě NPC x NPC to. Jsem rád, že se rozhodl ten content. Jedno má plus 10 XP, jedno bude, ne. Že řekl, že bude dělat něco jiného. Tohle to fakt jako tudy cesta nevede. Caesar, sorry, tohle je hrozný. Reakce na reakci otazník. Ano, Niky, vítej na streamu. Oj, holky, neruším vás, neruším. Ne. Hele, starý Caesar by normálně zapnul stream a nechal by chat ohodnotit ženy. Mě určitě ne. Já si myslím, že tam je nějaký charakteristický posun. 15. 16. Vyšlo. A jak to máte s klukama, holky, jste spíš jako na vztahy, nebo na spíš jako dovádění, jedná vožnu, každý nebo tak. To neznamená, že máte hodnotit vy... Budu to timeoutovat, fakt dí ty vole. Jak kdy? Modi, robte něco, ne? Z Vysočiny. Je modi poslední dobou prostě. Vylákalo mě jakoby dát si výlet tak jako do nezna. Majen, co říká, já jsem naposlouchal. Klukama, holky, jste spíš jako na vztahy, nebo na spíš jako dovádění, jedná vožnu, každý nebo tak? Ne, tak... Jak kdy? Ty jsi k tomu nabejtil. Dobré, ale když tě nabejtím k tomu, aby si vyskočil z okna, tak jako uděláš to? Já si myslím, že ten moment máš jiný problémy. Jo, odkud seš prostě tě, princezno? Z Vysočiny. Z Vysočiny, jo? Jediný Caesar, kterého znám, je Caesar Via Plando z GTA San Andreas. Jo, hele, to je fajn. Oh. A reálně fajn. Vylákalo mě jakoby dát si výlet tak jako do nezna. Potom nějaké random ženy, yes, já miluji také bad boys. Že si řekneš, kam ty geniální, pojďme tohleto dát jako na YouTube. Že víš co, že to stříhá ten týpek a řekne si, kámo, let's go, to je skvělý video, to dám na YouTube, ty vole. To je blízko, no, tak kdybys mi dal, tak bych přijel, že jo? Ty, to je extrém, ty vole, to je jako, kámo. Začíná vyskakovat žilka, jenom když to slyším, to je neuvěřitelný. Instagram jsem myslel! Má to být vtipný? Týpka ti prostě... Nevím, imagine s tebou prostě, že prostě máš casual konverzaci se ženou. Zeptáš se jí, odkud je, on ti třeba řekne, ty řekneš, hele, já bych dojel, kdybys mi dala. A tohle reálně jako, jedna věc, když to té týpce řekneš, pak je druhá věc, když to reálně zveřejníš na svůj 60k YouTube kanál, to prostě, jako sorry, ale já nevěřím tomu, že tenhle člověk se dokázal za rok změnit, já tomu prostě nevěřím. No jako sorry, já tomu nevěřím, já byl strašně rád, kdyby někdo vyvedl z omilu, já tomu prostě nevěřím. Řekne, je mi 15 a ty prostě jedeš ty svoje vtipy furt, jakože hej, bych dojel. Tady jsem viděl jeden takový zajímavý komentář a Caesar na to odpověděl úplně tak jako zajímavě. Anna Vejmilková napsala, je mi tě neskutečně líto, nikdy jsem někoho tak zoufalého neviděla.
Je to strašně smutný se na tebe dívat, doufám, že nikdo další takhle nedopadne. Jo, to mně přijde jako... Paste komentář. Dobrý komentář, na který já prostě dám like, protože prostě... A je to dobrý komentář, je to normální prostě kritika toho člověka, jo? Není tam sprostá ta holka, je to úplně normální, je to v pohodě, je to super. Caesar ale píše, jako ty vole... Jak McDonald, jo, když někdo hejtil prostě reklamu s Přemkem Forej. Mňam, díky, mňam, kočko. Mňam. Odpovíš prostě arrogantně, jak dement, přestože vůbec není důvod. Nemusel si na to... Dobré, jsem klidu. Vyopičil jsem se, je to dobrý. Ani vůbec odepisovat, já bych pochopil, kdyby ten komentář byl dementní, jo. A prostě ti tam psala, ty jsi ale debil, a tak a prostě hovna, jo. A kdyby ten komentář prostě nedával smysl, tak vole, taky komentáře, který jsou úplně retardovaný, tak já okomentuju taky, že si z těch lidí udělám prdel, jasně. Že odepíšeš, kámo, díky kočko, WTF. Nazdár, co čumíš, vole? Po stránku, ruce nahoru, dělej, okamžitě, ruce. Já si dovedu představit, že tohle to by mě přišlo vtipný, kdyby mě bylo... Já, čer, já dobře, mě chytá fyzický cringe. Já dobře, chytám křeč, reálně, chytám křeč. Extrémní frajer. Dobře, páteře. To je jako moje jediná fáze života, kdy bych... si opravdu myslel, jakože je Caesar vtipnej. Ty vole, já fakt nevím, co si tady o něm myslet. Protože jako jo, já beru to, že tady píše, že prostě už se chce posunout jinam a tohle to je super. Posuň se dál určitě, tohle to není dobrý, ale to a když tady vidím, jakože 15, jo, jako hej, tak jako kdybys mi dal, tak jako bych dojel, víš to, můžem se domluvit, jako prosím, prosím, já fakt nevím, co si o tobě teď myslet, Caesar. Nazdar. Čau, Caesar, čau, pindio. Jsem o tvé včera, co? Ferdovi. No, jasný. Já strašně by tě chtěl, kámo. Jo, skipnout, takže... čau. Půjde. Bohahaha, kámo, jen celou domů navazoval, no tam by řekl, strašně bych tě chtěl skipnout. XD, docela moment. XD, moment. Když se dostanu, nebo ne? Já jsem kotor. Že jsi kocor, nebo co tam máš ty vole? Mhm. Ty máš sklíčko, jak se máš? Benga, malej. Čer, já se omlouvám, já zbytek videa nezvládnu. Já vím, že zbývají 3 minuty, sorry, já to nezvládnu reálně. Můj bože, neuvěřitelný. Jsem si pustil nějakou hudbu na uklidnění, rozumíš?